Je sobota 26. února 2022 a chystá se tu ostatkový neboli masopustový průvod. Takže první účastníci se schází a zjišťují, že tady je soudruh Úderník. Nevím, na kolik pracuje procent. Tady je nějaký cowboy z USA. Máme tady našeho smrťáka, no tak smrťák, no to je jediný, co máme v životě všichni jistý. Jak se tak dívám na soudruha SNB, tak tady dohlíží na spiklenecké centrum. Bych požádal soudruha SNB, jestli se dívám, není tajný, není tajný. Je otajněný a dívám se, chtěl bych položit kontrolní otázku. A co výskyt spikleneckých center zde v Kninicích moravských? Tady žádný spiklenecký centra nejsou, tady je to dobrý, protože na to dohlížím. A co tady třeba, tady ty soudružky jeptišky a to nic to? Soudružky jeptišky nic. Ne, nic, tak to je dobře. Tady vidím myslivce. A tady se k nám blíží ťava jedno nebo dvoukopečková. Takže ťava jednokopečková. Ano, ženích a nevěsta. A vidím, přichází členové vokálně instrumentální skupiny Kiničan. Svazáka, řekl bych, soudruha Úderníka. Soudruhu Úderníku, tak na kolik jedete procent? Doufám, že vám jde soudruh Stachanov, vzorný to sovětský Úderník, nebo soudruh Kizlík, že vám jdou příkladem. Tak soudruhu, pochlubte se, pochlub se soudruhu, na kolik jedeš procent? Na 200, 220. Soudruh Stachanov jel i na víc jak 500%. A sakra. Tak si musíš, tak je to slušný 200%, i 220 je velmi slušný, ale těch, no je vidět, že sovětští Úderníci jsou nedostižný příklad. Takže půjdeš do sebe, soudruhu? Samozřejmě. Podrobíš se sebe kritice? To asi ne, ale budu muset. Dobře. A zpevníš svůj socialistický závazek? Samozřejmě. A za kolik let splníš pětiletku? No za 5 let. No to je špatný. Ne, to je dobrý. To musí být za rok, za dva. Ne, za 3.
3,5. Tak to už je slušný, to už je slušný a podnětný, podnětný. Budu se snažit. Tak děkuju soudruhu za rozhovor a takže práci čest a rukám klid. Císařské milosti a pana starosty se k udržení pořádku a zachování práva na vědomost dává, že dnes v noci se basa pochovává. Než odbije půlnoční hodina, ať je tam celá dědina. Chromé si ať poskočí jak jelen a zdravé, jako by byl střelen. Neboť ať skončí toto veselí, ať jsou všetci zavčas v posteli a nechodí na hnutě všetci pěkně na kutě. Společné foto? Společné foto? Dobrý. Ty ani hrzně, já jsem tak jako... Ty, Nějaké najdeme.